Ahoj, zdravím vás, já se jmenuji Šárka Ševčíková, jsem trenér psů a jejich lidí a v dnešním povídání budu mluvit o tom, jak do života nějakého mladého dynamického psa vnést trochu klidu a harmonie, protože tohle je někdy opravdu velký oříšek. Tady je potřeba říct, že jsou různé typy psů, ať už z hlediska individuální povahy, tak i z hlediska toho, na co jsme je šlechtili, a různá plemena jsou v tomhle velice, velice rozdílná. Některá plemena jsou velmi klidná a vyrovnaná, většina jedinců je takový, a i když je tam nějaký jedinec, který má tu povahu trošku třeba hektičtější, trošku víc reaguje na okolí, tak pořád to většinou bývá poměrně klidný jedinec. A pak máme plemena, která byla šlechtěná většinou třeba při lovu nebo při nějaké práci, aby opravdu silně reagovala na slabé podněty. A tyhle psy potom v běžném životě, v tom našem soužití, jsou opravdu hodně takový zrychlený, hektický, často uštěkaný, furt někde pobíhají, nedají se zastavit. A s nimi to někdy může být opravdu oříšek. A kor, když se k tomu přidá ještě nějaká trošku zběsilejší povaha toho daného jedince, tak je to někdy opravdu náročné. Co s tím? V první řadě, pokud máte takového zběsilejšího psa, který má opravdu spoustu elánu, tak se nesnažte ho fyzicky unavit. Jednak ho tím budete přetěžovat a za druhý budete přetěžovat tak jeho nervovou soustavu, která později bude mít problém s odpočinkem. Velice často lidé dělají, že jednak s tím psem hodně trénují něco, ale zase ta nervová soustava to jakoby nedává. Ono to vypadá, že jo, že ten pes, on je z toho nadšený, jeho to hrozně baví, on hrozně chce, ale nedokáže si odpočinout. A vlastně ten problém jenom prohlubujete. I když vy se ho snažíte unavit, aby si konečně odpočinul, tak on si nemůže odpočinout, protože ta nervová soustava je strašně přetížená a povede to pravděpodobně v budoucnu k problému. Druhá věc je, že velice často se snaží majitelé těchto psů využívat různé aportování, protože spoustu těch psů to miluje. Aportování je super věc, super zábava, super pohyb, ale obrovským způsobem zvedá stresové hormony v těle toho psa. Já nechci říkat, abyste to nedělali, on je to dobrý stres, je to příjemný pro toho psa, je to to, co ho vybičovává k těm maximálním výkonům, ale zase ty stresové hormony, oni tam zůstávají ještě po dlouhou dobu po tom aportování. A pokud vy to děláte denně nebo obden, tak oni nikdy nemusí klesnout na normální hladinu, na ten klid, a ten pes je zase hektický, zrychlený právě vlivem těchto stresových hormonů. Já už jsem se hodněkrát setkala se psy, kteří měli nějaký problém v chování a základem toho řešení bylo přestat aportovat. A když jsme přestali aportovat a ty hormony jim za pár dní klesly na normál, tam, kde by měly normálně být, tak najednou se začaly chovat úplně jinak. Nebo případně nezmizel úplně ten problém třeba, ale dalo se s ním pracovat. Ale pokud ty hormony stresový měly zvednutý, tak to nešlo. Takže na tyhle ty pasti pozor, protože to většinou máme tendenci dělat. Jakmile ten pes je takhle hektický, zrychlený, chceme ho unavit a přepínáme ho a vede to spíš k problému. Naopak, takovýhleho psa byste se měli snažit učit odpočívat, což není vůbec jednoduchý. Nebo záleží na vás, protože zase ten pes, tím jak je hektický, zrychlený, tak on to přenáší na vás. A podle toho, jaká byste povaha, tak to budete přijímat a budete na to reagovat. Pokud vy sami jste trošku hektický, tak to bude velký oříšek, protože budete hektický oba dva, budete si to navzájem předávat. Pokud nejste hektický, ale ten pes vám to snadno předává, tak to pro vás zase bude těžký ho uklidňovat. A ideálně, pokud jste trošku flegmatičtí, nebo se budete o to snažit, abyste toho psa přesvědčili, že prostě klid, pohoda, prostě nic se neděje, pohoda, klídek, jdi si lehnout. A to ten pes potřebuje. Opravdu mít ten klid, trochu nudy, aby se naučil odpočívat. Tak, ale teď trošku prakticky, co můžete dělat, pokud toho psa máte doma a chcete s ním něco dělat, abyste ho naučili odpočívat. V první řadě je potřeba si uvědomit, že ta schopnost přecházet ze vzrušení do klidu, případně obráceně z klidu do vzrušení, je do určité míry vrozená.
Proto máme flegmatiky, kteří jsou velice klidní a pomalu se vzrušují a rychle přechází do klidu. Nevím si představit nějakého Bernardína, toho jen tak něco nerozhází, ale obecně ty molosové bývají takový klidný a jako jen tak něco je nerozhodí. Pak máme vyrovnaný psy, kteří snadno přejdou do vzrušení, ale taky se snadno uklidní. A pak máme ty dynamický psy, kteří velice snadno přejdou do toho rozrušení a velice těžko se uklidňují. Když si představíte nějakého Jack Russell Terriera třeba, jo, to bývá taková klasika, nebo já nevím, Paterdela, něco, jo, něco takhle malého zběsilého, co lítá jak pretka a nedá se to zastavit. Tak tyhle ty psy mývají problém potom s tím uklidněním, ale snadno se vzruší. Tohle to ale, i když je to do určité míry vrozený, vy s tím můžete zase pracovat v tom tréninku a můžete učit toho psa se rychle uklidnit nebo naopak rychle přejít do vzrušení. To se dělá třeba u psů, u kterých chcete pracovat v nějakém sportu, chcete se věnovat nějakému sportu, ale ono i je to dobrý třeba na rychlý přivolání, protože psa, který se velmi těžko rozrušuje, je velmi obtížné naučit rychlý přivolání, protože on sice jako vás slyší, že voláte, jo, možná chce přijít, ale nepřetrhne se kvůli tomu. Takže tam zase se to dělá obráceně, že učíte to vzrušení. Jak na to? Jednoduše tyhle aktivity střídat. Udělat něco velice aktivního, velice vzrušujícího. A teď dobrý konec, tohle jsme skončili a přejít do klidu. Případně obráceně jsme v klidu a teď přejdeme do vzrušení. Důležitý je, vždycky, když děláte tu jednu věc, tak si tam stanovit hranici, teď to skončilo, udělat to jakoby příjemný pro toho psa, že to má za trest nebo něco takového, vůbec ne. A nastavit sami sebe do toho, do čeho chcete dostat toho psa. Takže z toho vzrušení vy se musíte dostat především do toho klidu. A teď, já nevím, třeba se dělají to aportování. Jo, pes je rozlítaný, vzrušený celý, hurá prostě. A teď dobrý. Schováme míček, skončili jsme, budeme trénovat zůstávání. A je potřeba, aby vy jste sebe hodili do toho klidu, aby opravdu z vás to vyzařovalo ten klid, to hrozně moc tomu psu pomůže, a abyste prostě počkali, dokud se ten pes neuklidní. Tady zrovna u tohle příkladu bych ještě dala pozor na zatížení pohybového aparátu a na prostydnutí, aby tam nebylo to, že ten pes, já nevím, je opravdu rozhycovaný a vy ho položíte někam do chladu, do zimy a prostě tady budeš ležet, jo, nebo něco takového. Ale na to pozor, ale princip je v tom opravdu velký vzrušení a přejít do klidu. On to ze začátku potrvá, no to nebude nic rychlého, ale vy si musíte prostě na ten klid počkat a na to, až ten pes opravdu bude v klidu. Ne, že leží a teď jako čeká, dobře, tak tady mám ležet, zůstat, ale všechno to s ním šije a jenom leží, protože zná ten cvik. Vy potřebujete, aby opravdu, aby se uvolnil, uklidnil. A teprve už se uklidní, tak se třeba můžete vrátit k té aktivitě, pokud chcete nebo nechcete. Jo, to už je na vás. Podstatný je, abyste opravdu z toho velkého rozrušení přešli do úplného klidu. A když tohle budete trénovat, tak on postupně se naučí uklidňovat rychleji a rychleji. A vy si tam vytvoříte i nějaký rituál toho, co děláte, aby se uklidnil. A to obrovsky pomůže. Psům obrovsky pomáhají rituály a nám taky. To znamená, že se zvyknete mu říct třeba právě to. Lehni, zůstaň, čekej. Já třeba u svého staršího psa, který byl vždycky přesně taky dynamický, tak když jsem chtěla, netrénovali jsme zůstaň na zkoušky, ale opravdu jsem chtěla nějaký jako provozní zůstaň, že prostě teď si lehni a vypni a přestaň jako být takový zběsilý a trochu se uklidni, tak jsem mu přidávala povel bác, to znamenalo, že se má svalit na bok. Ve sportovním výcviku má ležet hezky jako swinga a to prdelko hezky nahoře, ale tady jsem mu dala opravdu bác a má se svalit na bok a on už věděl postupně, jak jsme to trénovali, že jo, dobrý, no tak to bude fakt na dlouho. A daleko s nás se u toho uklidní. Už prostě to tam má zažitý tenhle ten rituál, takže když mu řeknu lehni, bác, tak on už se začíná uklidňovat a už je to pro mě daleko jednodušší. Takže vy si tam můžete vytvořit nějaký takovýhle rituál, který pomůže tomu psu v tom uklidnění. Pokud to potřebujete obráceně, tak děláte obráceně pese v naprostém klidu a vy ho napumpujete do co největší hry, jo? Nebo do nějaký větší aktivity. Určitě bych zase v rámci péče o tom pohybový aparát udělala to, že ho nejprv trochu rozhejbu,
pak on se snadno uklidní, takže ho nechám chviličku uklidnit, ale než mi vystydne, tak on už bude klidnej psychicky, bude jakoby odpočívat, ale rovnou ho hodit do toho co největšího nějaký zábavy, něčeho, do toho, kde bude ve velkým driveu, jo, do nějakého, nevím, přetahování, hraní, honění, cokoliv, něco, do čeho dá maximum. A tohle z toho zase může někdy být velmi těžký, může to hodně trvat, ale pokud to budete dělat, tak ten pes se naučí tam přecházet rychleji a rychleji a bude to pro vás jednodušší a jednodušší. Já třeba si vzpomínám u svého mladšího psa, který na jednu stranu bývá takový v některých situacích takový hektický a hodně reaguje na okolí, ale víceméně spíš vyrovnaný ve spoustě věcí a snadno jde do klidu. On to má takový jako hodně extrém, že opravdu jako obě věci zvládá velmi dobře. A stávalo se mi, že když jsem ho šla vyvenčit, pak jsme si dali malou pauzu a já s ním chtěla jít cvičit, tak on už nebyl z toho cvičit pořádně, protože byl po procházce a měl pocit, že jako dobrý padla, teď tady budem chvíli doma a okamžitě začal odpočívat a ta hlava už se jakoby vypla z té aktivity. A pro mě bylo hrozně těžké ho znovu hodit do té aktivity. Když to u druhého psa, tam to šlo strašně snadno, toho jsem nikdy do aktivity neházela, protože on je v ní pořád. No, toho jsem vždycky házela jenom do uklidnění. Takže tohle to opravdu jako je hodně individuální, hodně záleží na tom daném psu. A kromě tohohle přepínání mezi těma aktivitama, který určitě doporučuji trénovat, ono, jako i když s tím nemáte problém, tak to je věc, která se prostě vždycky hodí, tak určitě doporučuji zažít si tam nějaký ty rituály. A ty rituály u toho klidného psa, vyrovnaného psa, kde je snadný ho uklidnit, tak oni mohou být jednoduchý, může to být opravdu to, že mu řeknete lehni, zůstaň, řeknete to klidným hlasem, pes lehne, zůstane. Ale u toho psa, který je hodně hektický, hodně zrychlený, tak to bude pravděpodobně něco jakoby složitějšího, náročnějšího, ale může to být klidně to, já nevím, že si sednete a malýho psa si necháte vyskočit na klín a budete ho mít na klíně, nebo cokoliv, co vám bude vyhovovat oběma, jo, najít si, co prostě pro ten běžný provoz, co vám bude vyhovovat a to tam zapojovat do toho tréninku i pak do těch běžných situací, kde to opravdu potřebujete. A co je nejdůležitější, tak je ten váš klid. Jednak v té situaci, kde to buď to trénujete, nebo kde to potřebujete, aby se opravdu uklidnil, vy musíte nejprve uklidnit sebe. Zhluboka dýchejte, to je základ, může pomoct žvejkání, takže si vemte žvejkačku, ale zhluboka dýchejte. Pokud vy budete celý rozpumpovaný, že teď jste s tím psem něco dělali a teď jste celý rozjetý, třeba jste si hráli, hodně jste se přetahovali, byli jste u toho hodně akční, tak i pro vás bude těžký se uklidnit a ten pes to uvidí. A když vy nebudete v klidu, on se neuklidní. Takže tam musíte hodně zapracovat na sobě. A ten náš klid bude strašně důležitý v tom běžném životě. Pokud máte toho hektického psa, který se velmi snadno rozrušuje, velmi silně reaguje na všechno, tak opravdu potřebuje vedle sebe mít někoho klidného, kdo mu ukáže, že to není potřeba. Že není potřeba být tak hektický, že není potřeba pořád zrychlovat, pořád něco dělat. Já nechci říct, že byste s těma psama neměli nic dělat, nebo jste měli pořád jakoby se snažit tlumit. Určitě jim dejte možnost, ať to vyventilují, tu svoji energii, to jo. Ale není potřeba to dělat třikrát denně. Jo, spíš klidně jednou za tři dny. Bohatě stačí. Protože čím víc to budete dělat, tím víc ten pes tý energie bude vytvářet, aby jí mohl pouštět ven. Vy potřebujete opravdu tomu psu dát klid, trochu nudy, já nevím, vrazit mu něco na žvejkání, tady si lehně i žvejkání hezky uklidňuje, čuchání hezky uklidňuje. Dát mu něco na žvejkání nebo nějakou čuchací práci a klid. To vám opravdu hodně pomůže. No a pak přijmout to, že prostě je to jiná povaha než nějaký flegmatik a musíte s tím počítat. Tak jo, já se budu těšit u dalšího povídání, pokud budete mít otázky, určitě mi pište.